Čau, tady borci na hřišti a členem jsou Kuba a dneska tady bude vlog i prank, nevím, ale dneska jsem si myslel prank, že jako budu pošťák a řekl jsem mu, že přijdu ve 14 hodin, ve 2 hodiny a přijdu ve 13.30. Nevím, jaký to bude prank, vůbec jsme se nedomluvili, řekl jsem mu včera, že přijdu ve 14.00 a fakt jako tomu věřil a nic jsem mu nepsal ani, takže se na to můžeme jít vrhnout. Ještě předtím, než budeme na prank, budeme na vlog, tak si tady dávám jídlo. Tam se smažený sýr, ten vidět nemusíte, to je soukromý. A dneska to bude skvělý video, aspoň 100 hejčíků, ne, nějakých 20 byste mohli dát, 20. 20 a uděláme další vlog, jo? No, už jsme dojedli a musíme teda víc baráku, musíme se oblíct víc baráku. Převlíct, trošku jsme se převlíkli, jo, ale to nevadí, musíme se převlíct do tepláků, takže jdeme na to, musíme se jít teda převlíct, no a to by dneska stačilo k tomu domovnímu vlogu. Dneska chci udělat takový prank, jakože bude to velký prank, takže se musíme připravit i na prank, musíme si jako říct, jakože řekneme, dobrý den tady, pošta, dobrý den, takže my si jdeme převlíct do těch tepláků, máme takhle to a můžeme se teda převlíct, takže co za to se převlečem, jdeme si tady asi nějaký tyhle ty tepláčky, zkusíme to a tady se natáčel minulej vlog a musíme se připravit, jo, jestli se vám to bude líbit, dejte like, odběr, komentář a tak. A máme tady kopačky, ty si taky musíme připravit. Tady Nike. A musíme si taky připravit, takže my se oblečeme. A můžeme se na to jít vrhnout. Takže už jsem převlečený a hlavně tenhle ten vlog, nebo prank, tak bude takovej zvláštní. Bude to, že prostě musíme na první dobrou. A to moc youtuberů nedělá, jako. Protože, když nejste domluvený, tak asi, když vám někdo dvakrát řekne, tady pošta, tak to je divný. Ale my jedeme na první dobrou, takže doufám, že se mi to povede. A doufám, že se náš prank povede. Pak se musíme schovat zábradlí, necháme tam třeba nějakou surovinu, nějaký letáčky, tak a prostě bude to. Takže my si jdeme připravit všechny věci na natáčení, na fotbalové natáčení a chceme udělat někdy speciál třeba zítra, protože zítra máme trénink a zítra, kdybychom se domluvili s Adamem Mouzem, jo, ten speciální host, ale to je jedno. Dneska se teda musíme připravit, takže další plán připravit se, jít zase kam jít k polivu, no a prostě nějak to uděláme. Pak zase natočíme video, že jsme se všichni sešli jako výborně, sešli jsme, tráva mi postavy, no to je jedno. No a jdeme se na to vrhnout, příští záběr bude, jak budeme mít všechno hotový, udělaný, budeme najezený, vlastně to už jsme, ale budeme mít všechno a vypadneme tady odtud. Takže jdeme na to. Nejdřív si musíme připravit pití, ale nevím, jak to máčknu. Nejdřív si musíme připravit pití. Tak, už se to leje. Tak. Už to tam je. Tak, máme připravené pitíčko a jdeme na to. Takže jsme si připravili letáky Albert. Pak jisk, nějaký kop, co to je, Albert, to jim chodí hodně a Planeo.
Jo, Planeo, elektro. No a my teda máme připraveno a doufám, že se vám tenhle vlog bude líbit. Čau lidi, tady jsme borci na hřišti a já jsem Adam a točím vlog a čekám na Kubu. Měl by přijít ve 2 a tak na něj čekám. Takže zbývá jen 1 hodina, než přijde Kuba. Tak stále čekám. Dal jsem si svačinu, KitKat tyčinku, protože jsem měl docela vydatný oběd a čekám. Už pouhý jenom 45 minut do příchodu Kuby, takže čekám dál. Teď už jenom 30 minut do příchodu Kuby. Nevím, jestli půjde autem, nebo půjde pěšky. Kdyby šel pěšky, už by měl vyjít. Ale kdyby jel autem, tak to má ještě čas. Jo, takže už jdu. A doufám, že to nebude vědět. Jsme tady 30 minut. A teda už odjelo auto. A jo, snad to nebude špatný. Takže my se schováme tady. Tady nějak. Nás neviděl nikdo. A zazvoníme tady na to na Rolákovi. Tak, já to stopnu, dám sem letáky, zazvoním. Takže jsme vyndali letáky. Ne sem, takhle, pěkně. Tak, máme si baťoch. Musíme zazvonit. Musíme říct, aby nám to věřili. Nikdo nezvoní. Zkusme to ještě jednou. Dobrý den, tady pošťák. Nějaký letáky. No. Ano. Ano, nějaký fotbalový časopisy, který jste si objednal. No, hat-trick, gól, jo, tak to chápu. Tak já jdu. A my se musíme schovat. Tady jsme sem dali letáky. Tyjo, doufám, že prank, tyjo. Musíme se schovat. Doufám, že nás někdo neuvidí. Tak jsme schovaný. A snad nás nikdo nenajde tady. Budu vám to točit. Ale snad se nám to podaří. Jo, kámo. Já jsem tady schovaný, jenom to natáčím. To je divné. Jaký gol? Už to je jist? Ty jo. Albert! Ty jo. What? Ho? A kde je ten hat-trick? Oh shit, kámo. Tak já zase musím jít zpátky. A víš, jak se tomu říká? Jak? Prank. Jo, to jsem věděl. To jsem tušil. Tak na teď jde. Jaj. A co? Jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a komentář. Určitě.
jako to ty. Moje jako skvělý. Myslím si, že skvělý prank jako. Ano. Ty jo, to se nám nemohlo líp povést. Mástruj svět. No. A měl si přijít přece až za 10 minut. Aha. No tak jsem měl trošku zpoždění, no. Zpoždění? Ne, já jsem